Čtvrt století od pádu železné opony si o víkendu připomnělo asi 10 tisíc Rakušanů a Čechů, kteří se vydali na společný turistický výlet po části Linecké stezky mezi Bad Leonfeldenem a Vyšším Brodem. Organizátoři jim nabídli několik tras a z několika míst i autobusovou dopravu. Tisíce dobře naladěných turistů se v sobotu dopoledne sešlo v rakouském Bad Leonfeldenu, odkud vyrazili na společný výlet. Do rakouského příhraničního města přijelo i několik stovek Čechů, aby si připomněli historii z roku 89. 2, 1, los geht's! Zweite Station, Lust aufs Wandern! Pochod má tedy symbolizovat to, že před 25 lety padla železná opona, takže si to připomínáme vlastně obě dvě strany, oba dva národy. Podle organizátorů na společný výlet vyrazilo až 10 tisíc turistů. Vybírat mohli hned z několika tras. Zdatnější se vydali až k Radvanovu, nejjižnějšímu bodu České republiky, a pak zpátky do Bad Leonfeldenu nebo Vyššího Brodu. Kratší varianta pak nabídla i jízdu lanovkou na vrchol Štersteinu. Toto vnímám jako velice důležitý akt vlastně v rámci turistického ruchu vůbec Lipenska, neboť v podstatě pád železné opony umožnil vůbec rozvoj turismu tady u nás na Lipensku. Sobotní akce se zároveň stala i virtuální propagací takzvané Linecké stezky z 10. a 11. století, která vedla z Lince do Netolic a měřila zhruba 100 kilometrů. Během dne samozřejmě nechyběl ani bohatý doprovodný program, v rámci kterého na rakouské straně vystoupili například pištinští baráčníci. Od samého začátku sklízeli obrovský úspěch. Když jsme sem přišli, jenom mezi bránu, tak jsme nemohli ani projít, protože si nás pořád a pořád fotili. Celá akce se podle organizátorů vydařila na jedničku. Podobných příležitostí k setkávání do budoucna prý plánují hned několik. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize.